Ahoj holky, tak já vás vítám tady srdečně v nebi, kde se právě nacházím. Krásná teráska s úplně úžasnými výhledy na Jizerské hory. Ano, tohle je krásný bazén, vyhřívaný, kde relaxujeme. Tady jdeme přes zahrádku do venkovní sauny, kde se potom můžete pěkně osvěžit vodou. Jak vidíte, úplně úžasné je to tady. Vždycky se ptáte, kam na wellness. Tak jsem se rozhodla, že jedno takové wellness vám natočím se vším všudy, abyste viděli, jak je to úžasné. Teď jsem si přeběhla už do nebeského spa. Tady je právě, nebo nacházím se právě v bílé místnosti, kde se čeká na procedury. Dnes máme objednanou masáž. Tady je volně k dispozici po celý den nealko, ovoce, minibar, ten si teda napíšete na lísteček, co byste rádi. Tady už jdeme do vnitřního bazénu. Krásně teplo, vyhřívaný. Tady je saunový svět. Sauničky, kromě teda té venkovní. Tady se hezky dostaneme do toho venkovního bazénu, jak jste viděli z vrchu. Bazén má 33 stupňů. A takhle si jdu pěkně na tu terásku. Je úplně úžasné počasí. Dál nepůjdu tam, v tom rybníčku se můžete ochlazovat, tam nějaký bazének, nepůjdu tam dál, protože tam leží pán, takže se pokochejte úžasným venkovním bazénem. No a tady potom ještě je taková odpočívárna, když jdete ze sauny, snad to nikdo nebude, není? Takže odpočívárna. Nádherně vybavená, když v nebi, tak v nebi. Tady můžete krásně vypnout a zrelaxovat. Ty výhledy jsou tady opravdu úžasné. Tak a ze spa jsem opět v recepci. Recepce s barem. Kdo se tady na mě kouká, paní majitelka. Tady je ještě takový hezký lobby bar. Vínotéka. A pro kuřáky je tady samozřejmě jejich místnostka, kde si můžou posedět a zapálit si. No a přes recepci se dostaneme do restaurace. Opravdu výborně tady vaří. Budeme vykrmený. Mohla bych dovnitř nakouknout? Děkuju. Už to máte uklizené, tak já tady s dovolením, ještě nikdo tady není. Tady jsou ráno nachystané snídaně, úplně bezvadné. A restaurace je velká, máme tady svůj stolík. Každý klient dostane svůj stoleček, u kterého sedí po celou dobu pobytu. Tady se ještě jde na takovou. Tady vidíte tu terásku, kde jsem byla předtím tu venkovní. Opravdu, když v nebi, tak v nebi. Určitě doporučuji tento wellness spa v Jizerských horách v Příměticích, Kořenově.